Zár, jsem Ručika. Tak já vám dneska zahraju poprvé divadlo. Zahraju vám příběh, který mi poslali kluci Kopecký. Takže kluci, doufám, že se koukáte a že si to užijete. Je to příběh o Klackožroutovi. Tak pojďme na to. Takovej klasek. To je set sakra mrtě, krutě, hustě dobrá věc. Můžeš s ním třeba mydlit do louže, mydlit do zamrzlý louže, mydlit do kopřiv, mydlit do jiného klacku. Dají se s ním stavět silnice, tunely, nebo taky rozhrabávat krtiny a některé klacky. Třeba tenhle. Některé klacky vypadají jako intergalaktický pulzátory. Takže s nima můžeš dobývat celý vesmír. Celý obrovský vesmír. Cíla s tebou, plantážníku. No, a nebo se taky o klacek můžeš opírat při chůzi. Ale to je pro starý lidi. Jako třeba pro vaše rodiče. To je super, klacky jsou super. Víte o tom, že kluci jako já, alebo i holky ze školky nebo ze školy, když jdou na procházku, snaží se vždycky najít nějakou užitečnou věc, jako je třeba klacek. A pak si ji vzít domů. No, a pak se s tím snaží někde zaplnit celý byt. Já si myslím, že by klacky měly být v každé lednici, v každé skříni, prostě všude. Všude, kam se podíváš, měly by ty klacky být. Jenže oni tam nejsou. A víte proč? Já vám to povím. Já jsem o něm slyšel, ale ještě jsem ho neviděl. Ale prý tu žije s námi Klackožrout. Jejej. To tu máme ale pošušňáníčko. To já si dám, klacíčky, to já rád. To já si hnedle dám. Tak, mňam, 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 mňam. Mňam, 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 mňam. To je ale dobrota. A ještě jeden si dám, když jich je tady tolik. A mňam, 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 všechno já smím. A mňam, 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 tady taky moc dobré. No jo, tenhle ten, ale podej mi ho tak. Ten vypadá moc chutně, mňam, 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 mňam. Tak, to jsem se pěkně najet. A když jsem se takhle pěkně najet, tak to je mi trošku těžko. Tak to já si půjdu asi trochu odlehčit. Kam já jen půjdu? Tak, tady. Tak já si trochu ulehčím. Aj, aj ještě. Je to lepší. Já myslím, že už mi bude dobře. Tak, doufám, že příště zase najdu nějaký klacky. Yeah, yeah.
kde jsou moje klacky? A co je tohle? Ježiši, to jasný, on tu byl blbou jeden. A kde můj oblíbený klacek? On mi sežral můj nejmilejší super klacko bydlo, mega uhlazovák. No to počkej teda, já ti ukážu ty jeden. Co já na tebe vymyslím, uvidíš, uvidíš, já budu chvíli přemýšlet. Tak, už vím, zavolám si kamarády. Holky, kluci, přijďte ke mně. Toniku, Toniku, ahoj, ahoj, jak se máš, co chceš, to bys rád. No hele, podívejte se, zas tady byl ten klackožrout jeden. Sežral mi všechny moje klacky oblíbený. To je hrozný, ty taky už sežral klacky. Musíme na něj něco vymyslet. A co to Toniku, co myslíš, že bychom mohli vymyslet? No já nevím, tak nějaký zákuseček tvrdý bychom mu mohli nachystat. Nějakýho dubu pěkně, pořádnýho. Víš co, tak bys nepojel do lesa, jestli to nenajde, jo? Toniku, hele, podívej, co neseme. Hele, to je dub a je to plný broků od myslivců. Našli jsme to na střelnici v lese. Co myslíš, bude to dobrý? Ty, jsi teda šikovný. To je přesně ono, na tom si volnu vyláme zuby a už nám žádný klacky žrát nebude. Tak pojďte, schováme se a uvidíme, co na to podstoupíme. Tak, je tady trošku těsno. Jo, je, Toniku, ale my to zvládnem. Počkáme na klackožrouta a uvidíme. A už mám zase hlad. A jej, tady to vypadá moc chutně. Takové dřevíčko, to já rád. To já moc rád. Tak já se do něj zakousnu. A mě... A do plkínka to jsem... Poslal.